Vítejte u pokusného dílu Metro Exodus Enhanced Edition na Ultra ve 4K. No, is Ray Traced Shadows. Tohle je pokus, jestli to... HDR dokonce. Zaškrtnul jsem i HDR. Podívejme se do stavení. Nastavení. Grafika. Ultra. Plnej vesink, takže 60 snímků za vteřinu. Ano, naše stará televize má jenom 60 snímků za vteřinu. V tom 4K. Rozmazání pohybu jeho možná vypnu. To je zbytečný. HDR. Tady je to. HDR! Hustý! HDR 10, prostě 10-bitový barvy. Wow. Jestli to fakt jde v HDR, tak to bude mazet.